Ahoj, jmenuji se Veronika Šimánková, je mi 19 let a pocházím z Německa, kde jsem žila 10 let a nyní navštěvuju jazykové gymnázium v Hradci. Potom mezi mé zájmy patří hlavně sport, tanec a pejsek. Jakou jsem naposled prohrála sázku? No upřímně, já se vsázím každý týden, ale o co se vsázím, je jediná večeře a vždycky, když se jsem 100% jistá, že vyhraju, protože nemůžu absolutně vařit. A jestli opustím být nenalíčená? No, ráda opouštím být nenalíčená, ale když se na mě lidi divně koukají, tak se radši vrátím do bytu a namaluju se. Zamišťany, no upřímně, když ráno vstanu a kouknu se do zrcadla, tak se vidím jako mimozemšťan.